Od začátku, co jsme začali stále pořádat, a je jeden z těch, který si maximálně nechá zaplatit takový lepší cesták, a vy jste viděli, jak to přistupuje, velmi si to vážíme. Ale hlavně nám toho Petra tak trošku se snaží nahradit. Víte, že Petr byl taky nejenom uvazený, krásný muž, zpěvák, ale byl i dobrý přátelský, společenský člověk, pažmen dobrý, a to Petr se trošku přemáhá a taky je. Jsem moc rád, že jsou tu oba dva krásní mladí lidé a udělají ten akt toho odhalení. Samozřejmě za přiblížení zřejmě pana umělce. Pojďme ještě jednou Romanovi a hlavně po odhalení zatleskat samozřejmě. Chci se zeptat, chcete ještě něco říct národu přítomnému? Tak pro jeho. Najprv chcela poďakovať Tomášovi za to, že sa tu vždy cítime ako doma a že je to naozaj taký náš druhý domov. A ďakujeme za toto dielo, ktoré som už videla. A teším sa, že ho uvidíte aj vy a poďme si to spolu užiť. Krásný dobrý večer. Ja to trošku narovnám podľa vzoru Petra Muka. Byly to jeho oblíbené slova a já jsem to říkal i na pohřbu před 12 lety. Na mě se z toho neposer.